should be interesting. Zdravíčky, dobří lidé, vítám vás zpět BiohazardJoker.cz a pokračujeme hned tam, kde jsme skončili naposled. Naposled jsme dělali, ty vole, to bylo něco, už na to nechci ani vzpomínat. Jestli vás to zajímá, předchozí pár si dejte a je to hotové. Dalšího dne, co máme vlastně teď, neférová hra nebo férová hra? Kde to jsme, co to je? Jsme v nějakým pajzlu. Někdo? Jimmy Scott, ten co gra dla Lost Heaven Lankers. A tak, Lankers. Poprawdzie to przyszedł się z nami zobaczyć. Tak? No teď půjdeme jako ten kilometr s tím fotbalistou. Na imprezę? Nie do roboty. Może następnym razem. Wiesz, że rodzina jest na pierwszym miejscu. Tak? Jak leci, Jimmy? Nie najgorzej. Idę na trening. Możemy pogadać w drodze na stadion. Jasne, chodźmy. Jasné, pojďme, není problém, pojďte. Následuj se, má, jo, ty musím držet tohleto. Není tu někde, jak se pře... Jo, takhle, kapslokem. A teď oproti konci minulýho partu, tak teď tenhle ten part, tohleto bude prostě jenom procházka, doslova. To bude jenom procházka, bude taková polívčička. Já tady půjdu jako otrok za nima. Děnky. Díky, a vítá vás na této malé party. Bylo jazzmene, A to tak v ogóle možná? Pevně, je mnóstvo zawodowych graczy v celém kraju. Jaja sobie robíš. To znaczy? Daj spokój, żyjesz tylko z grania w futbol? Niemożliwe. Musisz mieć jakąś robotę na boku. Přesně, takový bláhový nesmysl, že jo, jako fotbal, kdo by s tím mohl vydělávat. Jenom 90 milionů dolarů ročně, že jo. Nie znam się na futbolu. Wiem tylko, kto jest dobry, a kto nie. Narodowa Liga składa się z zespołów z całego kraju. Każdy gra z każdym, po czym najlepsza drużyna wygrywa. A kto decyduje, kto jest najlepszy? Cóż, ten kto wygra najwięcej meczy. To głupie. Czemu jakaś drużyna nie ściągnęłaby najlepszych zawodników przed meczem? No, Liga upewnia się, że gracze nie zmieniają tak łatwo swoich drużyn i tym podobne. Dla mnie to brzmi jak pierdoleni komuniści. Co? Nie? To właśnie co? Mówię, że zawodnicy dostają... Co spowiadał o mojej matce? Musisz wybaczyć Poliemu. On chyba tamle zase na skryptowani typcy, tady si powidaj, nie? Wierzę, tamle jakiś czerny taksikarz. Tedy, pardon, afroamerický, antilský, to je Antillan tamhle ten taksikář, to je Antillan. Zobaczysz. Powstaną uniwersytety, które będą istnieć tylko po to, żeby mieć najlepszą drużynę w kraju. I to jest to rozmysł, tenhle ten na drugą stronę zase. Baseballu i w innych dyscyplinach. Nie ma szans. Doufam, że nas... Nie ma szans. Doufam, że nas serazi jaka tramwaj, no, ano, prawdu. Żeby Lankersi dołączyli do Narodowej Ligi. Inne chłopaki z drużyny też tego chcą, ale to nie będzie łatwe. Liga nie przyjmuje drużyn od tak. Nawet ostatnio wywalili z niej jakieś 10 zespołów. Przechodzimy ten tu cestu najlepszą możliwą cestą, że jako najlepszą możliwą trasą, takle horyzont, albo jako diagonalnie, nie takle na kolmo. Nam bardzo pomóc. Do Salieri też chce, żebyście wygrali. Lubi hazard i postawił na was sporo pieniędzy. A teraz rozumiem. Poważna kasa jest dopiero w tej lidze. Dokładnie, Poli. W takim razie musimy dopilnować, żebyście wygrali swój mecz. Problem w tym, że Empire Bay są naprawdę dobrzy. Empire Bayacy. Żebyśmy mieli szansę. Mają w składzie sporo zawodowców. Mogą poświęcić się treningom. Większość z nas, w tym ja, musimy pracować przed meczem w fabryce. Jest jakiś sposób, żebyśmy, no wiesz, wyrównali szanse? Mm. No bo w końcu... Even the odds. Obejrzymy uczciwą rozgrywkę. A, no tak. Znam kilku gości z ich drużyny. Wiem, że nie są największymi fanami Prohibicji. Spodobałaby im się dostawa. Prohibicy tam mieli by. Słyszeli, że możecie im w tym pomóc. A czemu? No jasne, tak straceni kontakty z Kanady, że jo. Akurat, że tady są to sport... Nie, nie są to sportowni kontakty, ja myślę, że jo. Przed meczem powinno dać radę. Myślisz, że wystarczy to, żeby zapewnić wygraną? Nie bój się, z połową ich drużyny po naszej stronie nie mamy jak przegrać. No dobra, okej, Poli. Przed lampy. Jest budka telefoniczna. Zadzwoń do Jacksona, jo, i powiedz, sraż nas. Zawołam Michaelu Jacksonowi, aby nam przyprawił chlas, dobrze? Oczywiście, czemu by też nie? Neni. No pewnie. Ach jo, použij telefonní budku. Pardon, ja si na malý moment odskočím.
Dobrý, jsem zpět, můžeme pokračovat. Musel jsem se tady skočit pro jeden lahodný mok. Jistě ho poznáte podle flašky, ale nechci ukazovat nikde, co přesně je to za značku, protože mi nedají ani korunu. A ne, není to Corona Beer, tohleto. Dobrý, a co my vlastně máme dělat? Vy jste šli kam vy? Vy jste si šli někam za to? Ne, dobrý, jste, stojíte tu. Tady nějaký námořníci běhají kolem dokole, jak vzteklí. OK. Dokonce i tady mlynář to pozoruje. To je pan mlynář tohle. Vratislav Mlynář. Dobrý, takže my tady asi úplně nic nechceme. Tady je použij telefonní budku, pokud následující mise nebude fungovat, podívej se do textového souboru hry. Mně to normálně fungovalo, následující mise. Ovšem, pokud vím, tak je to mise, která má v sobě game breaking bug. A ten vám hned popíšu, až budeme dál v té misi. Tak co, pejsku? Já nemůžu káčkem hvízdat, jak se hvízdá? Já myslím, že káčkem se hvízdalo. A co ty jsi páníček, tady pejska? Jo, počkej, to je socha jenom psa. Aha, já myslel, že to je... Jo, takhle, to je jenom socha psa, nebo to je duch. To je duch psa, tohle, to je jenom hologram, já myslel, že to byl reálný pes tady, no tak nic. Tak jo. Čestná hra, no. Čestná hra. Cholera. Jo, já řídím, aha. Spokojně, vím, kde jesteśmy. Wioska jest już niedaleko. Jeď k určenému místu. Já zajedu k jistému místu určenému, akorát opravdu přes ten dešť nic nevidím, tyve, jo? Tyve, na tohle to udělat speedrun, na modifikaci udělat speedrun, to by byl teprve flex. Bych byl první, bych držel vlastně světový rekord, že jo, protože na modifikace asi někdo speedruny nedělá. A já myslím, že ví proč, protože zabagovanost jak prase. Ne, že by původní mafie nebyla zabagovaná, že byste toho nemohli využívat, že jo, ale tohle opravdu... Ne, jako ať někdo udělá speedrun normálně na modify, na Pauli Stories, ať někdo udělá speedrun, já ho udělám taky. Opravdu, udělám to. Vidím Michaela Jacksona, jdeme za ním. Dobře, tak. Oh, Shermona! Tak jo, jdem. Mluv. Dobrý večer, Jackson. Dobrý večer, klobouk. Sam, Poli, co vy tu robicie? Mieliśmy odebrać alkohol, pamiętasz? No tak, ale przecież już go odebraliście. To, no to co fetujesz, tyle? Daliśmy go ludziom Guidiego. Co zrobiliście? Przecież to nic nadzwyczajnego. Czasami dostarczają wam wasz transport, a czasem wywozicie ładunek... Ten deszcz w ogóle nie słyszę, nie, tady. Cholera, Jackson. Cholera, ty si cholera, oprawdu Jackson, ty si cholera. Przepraszam, idiota! Wiesz, gdzie pojechali? Usłyszałem, jak o tym rozmawiali, proszę pana. Powiedzieli, że pojadą... A proszę pana. Nie wiem, gdzie to może być. A ja wiem. Jedziemy sam. Tak bardzo mi przykro, sam. Następnym razem wydawaj nasz alkohol tylko ludziom od Dona Saliriego, jasne? Lepiej módl się, że znajdziemy ładunek, idioto. Teul, on to dał prostě úplně nějakým lidem, prostě lidi tam přijeli, řekli si, jdeme pro alkohol. Jo, tady máte, nech se páči klobouček, ještě vám zaplatíme, že jo? Myslíš, že to nieporozumienie? Szczerze w to wątpię. Mam tylko nadzieję, że... Prostě jenom nam, Guidiho lidi szczyple alkohol. Don Salieri uważa, że nie potrzebujemy kolejnej wojny. A może do niej nepotřebujeme vojnu, opravdu ne, ale jak byl prostě ten daber Paulího přehypovaný úplně jak daber Petra Rychlýho, že jo? Cože? Musíme se pro něj vrátit, nemůžeme ho tam nechat. A prostě daber Tommyho, že jo, Marek Vašu, jenom prostě. Dobře, jdeme zpátky. Cože? A co sám? Viděl jsi sama? Ne, sama jsem neviděl. Je sranda, prostě dubbing do výletu do přírody opravdu byl nějaký jako nesynchronizovaný, tam jako úplně neudělali prostě porovnání vejšky hlasů těch herců. To nevím, nevím kdo dělal, jako chápu prostě, že tady v té modifikaci nebo prostě, že v Rise and Fall už se taky vyskytli jako kritici Rise and Fall, že tam je prostě nějaký ten dubbing jako úplně jako nějaký dřevěný, ale... Jako za prvé si nemyslím, že by to byl nějaký špatný dubbing, ale za druhý to není prostě profesionální dubbing, jo, my se tím neživíme, jako teď, když můžu říct už v uvozovkách my dabéři, protože jsem tam taky nadaboval 22, tak už jsem taky vlastně dabér, ale teď se chystá od mistra Oravina, se chystá jako další modifikace Prefall.
a tam má Louis jako moje postava větší jakoby prostor se nějak ukázat a ten budu taky dabovat, čili jsem na to taky docela zvědavý, ale jako jak děláme my amatérští dabéři, tak jako jakýkoliv dubbing je dobrý dubbing, jo. Samozřejmě, to bychom se museli všichni sejít ve studiu a říct si, hele, tady ta postava musí být naštvaná, že jo, nebo to říct jinak a musí být ten rozhovor slyšet slovo od slova a prostě osobu od osoby, jo. No, my jsme takhle krásně, jo, a tohle to. A tady už je zvuk deště a bouřky. Tak, budu do tohohle toho, já si to takhle zapauzuju, dám si v klidu pivko. A do tohohle toho, já už to mám skoro úplně na milimetr, jako nahraný tohleto, tuhle misi konkrétně. A to z jednoho jediného důvodu. Tadle mise má v sobě takzvaný game breaking bug, což znamená, že když ji hrajete a něco uděláte špatně, tak se vám to může zabugovat, takže nedohrajete tu misi, jo? Že se nedostanete prostě do dalšího checkpointu. Ten game breaking bug tady spočívá v tom, že vy jdete pro dvě bedny chlastu a můžete se za prvé buď plížit, aby o vás nikdo nevěděl, a za druhý to můžete vystřílet. Jo, všechny tady postřílíte. Takže máte super nápad pro modifikaci, prostě si můžete vybrat, jak to uděláte, jako v Hidden and Dangerous 2, nebo v tom, nevím, v jaký hře to bylo, že si prostě vyberete, jestli půjdete potichu, nebo to prostě na akčňáka prostřílíte. A podle toho máte potom taky dva konce, můžou vás honit policajti, nebo gangstři. Když vás honí policajti, je to těžší, nesmíte je nějak zabít, nebo tak, a když gangstři, tak je můžete jako zabít, ale musíte je vždycky potom setřást, než vyjedete z města. Takže tady tyhle ty dvě různé alternativy můžou nastat. Když to uděláme potichu, honí nás gangstři a je to lehčí, můžeme je prostě zabít, zastavit, zabít je a to je všechno. Když nás honí policajti, musíme jim ujet, jenom ujet, nesmíme je prostě zabít my střelnou zbraní. Takže jenom takhle. A tady v tom ještě navíc může být game breaking bug, že pokud my tu dostaneme game over, jestli chcípnem, nebo nás prostě nevím co, no vlastně chcípnem, tak potom už nejdou ty bedny znovu sebrat. Jo, kdybych teď chcípnul a potom šel pro ty bedny znovu, tak oni se zabagujou a prostě nás to háže různě, jako nás to glitchuje. Já to možná ukážu i do hry. Nevím, jestli mám, ale zkusím to napřed normálně, když se to nestane, tak OK. Ale dám sem asi odkaz na moje jiný video, kde se tohleto prostě děje. Jo, jakože tam jsem objevil prostě ten bug, že nemůžete ty bedny zvednout a ono vás to prostě glitchuje skrz ty bedny a tak dál. Takže nefunguje pravý tlačítko na těch bednách, zkrátka. A jediný, jak to můžete potom jako napravit, je, že vyskočíte zpátky do hlavního menu a pak dáte znovu nahrát hru a potom děláte tu misi znovu, tuhletu. No, doufám, že se vám to nějak vysvětlil, aspoň polopatě, teď jak jsem tu už takový opivený. A my se to samozřejmě pokusíme udělat na tajňáka, protože mám rád stealthové mise. Může se buď proplížit, najdi baseballku, nebo prostřílet. No a já udělám samozřejmě tuhle věc, že tady si úplně takhle naštráduju, jako pán na vysoké nohe. Tak teď koukám tamhle na toho týpka, kterýho vy, nevím, jestli vidíte přes to všechno. Jak se teď tam otáčí, teď ho mám jakoby skoro v rohu. Tak, teď se otočil pryč, já si skočím sem, vemu baseballku, tady je tady připravená pro mě úplně, jdu sem. Nemusím se ani moc krčit, tady mě nikdo nevidí, ale čekám až támhle ten, jak na něj mířím, jakoby, s tou brokovnicí, až přijde sem a uvidíte můj postup. Nemusíte se bát, že vás tu někdo uvidí, pokud neuděláte nějakou kravinu. Teď ten s brokovnicí jde, až se otočí, tak já vyrazím, no už jsem vyrazil trošku dřív, doufám, že to nevadilo, že mě nikdo neviděl. Dobrý. Tak, teď jdu takhle švarně sem našpacíruju, počkám, až se tenhle detektiv začne otáčet na druhou stranu, taky ho obtáhnu. Ano, je to neskutečný déšť, tohleto. Blízká se tu na lepší časy, opravdu. Met, dobrý. Teď ještě počkám tady na toho, já už to mám teď jako úplně najetý, jo, tak se... Tohle jsou ty bedny s chlastem, musím je zanést k nákladňáku. Teď tenhle už odchází, tak si počkám, až udělá ještě jedno kolečko. On tam totiž jako chodí mluvit s tamtím týpkem, jak tam je za rohem, víte? Takže já musím zase počkat, až tady se vrátí zpátky.
pomalu ho, nebo ne pomalu, potichu ho přetáhnu. Ten dešť mi naštěstí dost kryje. Dobrý, mám ty, ne, počkej. Já potřebuji hlavně tu baseballku, tak. Matt, dobrý, díky, že jsi zastavil, jako v misi návštěva lepší společnosti. Jo, a jinak máte takhle zbraně Colt a tuhletu Springfieldku. My nechceme být hlasitý, takže ty jsou nám jako úplně na nic, ale můžeme si takhle nechat tu baseballku, dobrý. A teď musíme vzít tyhle dvě bedny a přenést je zpátky, takhle pomalu, tímhletím pomalým krokem, typický nošení beden v mafii, tak je musíme přenést zpátky. Teď by nás neměl teoreticky nikdo vidět. Úplně čistě teoreticky, jo, já se takhle pro jistotu ještě kouknu, jestli tam někdo, a ne, tady nás nikdo neuvidí, když jdeme takhle, tak tady nás nikdo nevidí, protože tam ten je otočený, myslím, tamhle ten je otočený, ten vzadu nás nevidí, to nemá šanci, to nemá šanc. Tak, ale teď si musíme dávat bacha tady na toho baklažiana, jak jsem se mu vyhejbal úplně na úplným začátku. Ten až se otočí, tak my půjdeme, teď se bude asi otáčet k nám, možná. Ne, dobrý, teď se otočil ode mě, takže já jdu takhle a doufám, že se neotočí směrem ke mně. To bych opravdu byl nerůdný dnes. Neviděl. Ne! No, to je zajímavý tohleto, že to stihnul se otočit ještě. To je kravina tohleto. No, tak jsem to mohl dělat na první pokus, ale bohužel to nejde. Dobře, tak teď vám aspoň ukážu, jak to vypadá, protože teď jsem normálně ty bedny sebral, že jo? A teď vám ukážu, jak to vypadá, když tu hru nenačtete z menu, jo? Teď se prostě nechám zabít, střelte mě, ty mě střelí... To je divný, tady mám najednou tolik životů, že mě musí střelit 15krát, to je opravdu divný, tohleto. Ale jinak, Pauli's Stories, jako... No, teď musím samozřejmě to spustit znovu. Já będę ją chronił. Pudla musí být dále obok těch samochodů. Jasně. Bohužel tenhle pád bude asi už zbytek celý jenom o tomhle tom, ale co už můžeme dělat, no? Já to teď takhle švarně oběhnu jako švarný junák. Teď mě asi uvidí, ale na to já kašlu. Já prostě jdu pevně za svým cílem, abych vám ukázal ten glitch, co je v téhle misi. Jo, oni mě možná ještě ale zabijou, než tam dojdu, takže taky OK. Taky to, taky docela parádní. Ten ještě není mrtvej, jo, ještě 300 tisíc. Můžeš už prosím umřít? Jo, a teď, no tak to je divný, tak teď ji můžu chytit, tu bednu, no tak to mi ho teda vyndej, jak to, že tu není zase ten glitch. Tak zrovna, když vám chci ukázat glitch, tak tu není, to je jedno, tak jdu teď pro jistotu zpátky do menu a dám znovu tohleto čestná hra, chatky, to je myslím teď, že to se uložilo teď, jo. Tak a uvidíme se zase, až tam ponesu tu bednu, protože já to nebudu dělat tady do videa úplně ten samý průchod znovu, jo, takže až ponesu tu možná druhou bednu, tak se uvidíme. A je to tady, já jsem si tam už tu, i tu druhou krabici jsem si tam takhle odnes jako do pozadí, abyste potom nebyli překvapený, protože až tam dáme tu druhou krabici, tak se vlastně spustí skript a ukázka. Tyhle, dneska už musím končit, ale chtěl jsem se vás jenom zeptat, víte, kde jsme? Ano, my jsme na té samé farmě, možná to tak nevypadá, ale my jsme z druhé strany té farmy, jak jste byli ve výletu do přírody. Schválně, jo, takhle se koukněte, tady na nás myslím nikdo nevidí, ne, tamhle je jeden týpek, tamhle je druhý, ale ten nás myslím tady odsud nevidí. Schválně, jestli poznáte tamhle tu červenou stodolu. Ano, to je stodola, kde jste zachraňovali sama, poznáte tady to? No to je ta, přece ta stodola, jak jste tady měli původně otevříno a má druhý patro a tam jste brali tu tyč pro Paulího, že jo? Já teď nechci moc vykukovat, tady vystrkovat drápky, no, protože se tamhle ten bakvalán dívá a nechci ani moc tady machrovat, protože nevím, jak moc tamhle ten vidí a ten asi nevidí, ne? No dobrý, radši takhle, až se otočí, tak. No a tady, když se takhle jdeme podívat, tak no, on je to tu zatarasený samozřejmě, protože abyste tam náhodou nemohli jít na druhou stranu nad tím hlavním vchodem, že jo, ale. Ano, opravdu je to prostě z druhé strany, to je vlastně ta farma, tamhle máte to silo zatím, že jo? To je vlastně farma z výletu do přírody, akorát z druhé strany, tamhle kam bych šel, tamhle jako do zadějc, tak tam vlastně ta bouda tam není, myslím, a je tam, stojí tam pak nákladňák, když jdeme s Tomem ve výletu do přírody. Takže tak, je to takové opravdu milé, teď mě doufám nikdo neuvidí tady.
Já nechci tamhle toho riskovat, já už tam mám obě ty bedny totiž a tamhle toho baklažána, jak je úplně tamhle vzadu, nechci riskovat, že mě uvidí. Takže jenom takhle, až se otočí, tak tam takhle nasísnem. Jenom tam takhle nasísnem, bohulibě, otoč se, zhebni. A je tu stejný déš, jako byl ve výletu do přírody, úplně nemlich to samý. Jo, vidíte úplně tamhle ty chajdy, je to prostě to samý, jo, tady to. Akorát, že se nedostanete do té druhé poloviny, kde jste hráli normálně, takže tak. A teď ještě pozor, tady na toho baklažána, až se otočí, tak je náš čas, výborně, takhle. Bennu tam máme připravenou, nemusíme se ničeho bát, teď už jenom švarně špacírujeme, budou nás pronásledovat gangstři. Ale z toho my si prach nic neděláme, protože ty můžeme postřílet aspoň. Tak dej mi tu bednu, jde zvednout. Teď jsem se lek, že mi třeba nepůjde zvednout, jak jsem ji už pustil. Tak druhá bedna, což je všechno. Mám všechno, utěkáme! Utěkáme! Čemu to auto je tak głośne? Chyba zauważyli, co się dzieje. Strzelaj do nich, Poli. Strzelaj do nich, Poli. Strać se pronásledovatelům, než vyjedeš do města, jo? Protože když vyjedete do města i s nima na vocase, tak máte game over. A já udělám tohleto. Jednoduše, je to jednoduchý, rychlý, levný, já si to dělám doma. V Petterberg zhovu na to stály... Fronty, dobře. Děkuji, že mi pomohlo auto. Random. Tak, pronásledují tě gangstři, já se s tím takhle bohulibě poradím, Thompson udělá své, ta. Tak, ještě řidiče, jo, toho nemůžu. Dobře, no, tak ho takhle jenom prostřílim a čus. No, já myslím, že vyřeší, no. Jo, takže když dám takhle jenom načíst hru, tak čestná hra, tady máte A a B, jo, save A a save B. Čestná hra, honička z gangstry, to mám já, 4.12.16.13. A čestná hra B, to je 8.5., to už jsem hrál prostě třeba jako ještě v květnu, když jsem to zkoušel, tak je to honička s policií. Jediný, co je rozdíl, jak jsem už říkal na začátku tohohle partu, nebo na začátku nevím, ale prostě během tohohle partu je, že... gangstry můžete takhle jako povražit po cestě a určitě s nima nedojedete do města, ale policajty, ty bohužel... Jo, dobrý, já už jsem se jenom takhle vzdálil, jo, super. Sprawdzę, co s alkoholem. Tak to stačilo, tohleto, já myslím, že musím teď jet až do města, no to je zase usnadnění, jo, tohleto. Prostě když se plížíte, tak vás to odmění. Butelky se zbiły, zostalo nám tylko kilka z nich. Jasný šlak! Zobaczymy, co... No, trefí mě šlak, ano. Výborně, takže zase usnadnění, když se plížíte, tak vám to dá odměnu v podobě, že nemusíte prchat před těma obronásledovatelema, ale můžete je klidně zabít takhle po cestě. Profit. No, Poldy byste museli se třást, no a věřte mi, že je nechcete se třásat ty pronásledovatele, ty jsou jako docela jsou odvážní, ano. Ještě chvilku si dáme, tak 5-10 minut. Dzień dobry, szefie. Przepraszam za spóźnienie, miałem kiepską noc. Słyszałem. Nie martw się dostawą, zrobiłeś co tylko się dało. Jak tam być? Lankersi przegrali. A to ja, ale smula. Wiesz co, i tak nie jestem wielkim fanem baseballu. To nie jest uczciwy sport. Nie mieszajmy się w to, zobaczymy jak rozwinie się sytuacja z całą tą ligą. Kto wie, może Lankersi i tak w niej zagrają. A poza tym słyszałem niedawno, że w Lost Heaven odbędą się... Formule, o, a tady Salieri dostanie zalibu w rychlich wozech. Nie mogę się już doczekać. Cieszę się, że pan się cieszy, szefie. Ale nie cieszę się, że fajnie cieszy się, cieszy. Cieszę temu Bnojkowi Guidiemu, że nie można z nami zadzierać. Mam już plan. Hledání potíží pár 3. OK, dáme si ještě pár saveů, pár checkpointů. Hej, co to za typ gada z Donem Salierim? Nie jestem pewien, ale podobno pracuje dla Guidiego. Ciekawe. Chłopcy, idźcie do biura, powinniście kogoś poznać. Jo, teď budeme zase nějaký plán kout, že jo? The man with the plan. Pracuje v jednej z fabrik v Works Quarter dla Guidiego. Miło cię poznać. Mi również. Mario, przedstawisz sprawę w skrócie? Mówiłem Donowi, że wszyscy moi pracownicy mają dosyć Guidiego. Jest fatalnym szefem. Zase 2 metry od stolu je. A něco winczuje, jo? Takhle má položený ruce a něco winczuje. Mówią, że to dlatego, bo od kilku lat traci forsę na lewo i prawo. Podobno jest w stanie płacić swoim bandziorom tylko dzięki temu, że pomaga mu Morello. W tym momencie jest już praktycznie od niego zależny. Słyszeliście, że niedawno Morello zmasakrował jakiegoś gościa... Jo, to jsme viděli tu ukázku v původní mafii.
że mieli małą stłuczkę i podobno to nie była nawet wina tego biedaka. No tak jako napalił to oni mógł za to, ale nie musiał go Morello sejmout. Dziękuję, Mario, ale nie zapomnij powiedzieć im, czemu tu jesteś. Tak, tak. Widzicie, co on je čím dál víc dál od toho stolu, ne? Teď už je prostě metr takhle těma rukama. Teď už je někde tady, ne? Podobno ten ładunek jest dla niego kluczowy. Domyślacie się pewnie, co teraz, tak? Jedziemy, bierzemy alkohol i każemy Gubiniemu spadać. Brawo, chłopcy, brawo. Brawy, brawy. Margarety. Idźcie po Vincenza. Zabierzcie samochód i pojedźcie z Mariem do fabryki. Jasne, szefie. Jasné, to je samé, samé, klídek zase, jdeme všichni takhle, jak jsme tady, parta buranů. Jedeš s námi, Fran? Ne, robí se na to za starý. Daj spokoj, bude fajně. Uvažajte na sebe, chlapci. No, začíná na to být už trochu starý, jako prostě... Co je s Frankem mě tak? Či on zavše taky nebyl? V sumě. Mluvíme tady o něm a on je tady. Halo, neměli bychom ani si o něm mluvit, dokud on je tady? A ani ti to nevadí, že jo, nenapadl jsem nikoho z rodiny tady, že jo, jako v původní mafii. Jo, v pohodě úplně. Tady to není jako původní hra, když někomu natáhnete, že po vás jdou, že rovnou Luigi vytasí upilovanou sicilskou pomstu a jede se. Ne, ne. A, nazdar, taky máš pro nás něco? Chlapci, všechno je v samochodě. Můžeme jít. Poprovádze. Ty jedeš s náma, Vinci? Díky, Vinci, měj se. Aha, já mám plnou garáž? Tak něco vyhodíme. No, já jsem si vlastně spoustu aut kradnul, no, takže... Jeď na určené místo. Já tam teda pojedu, šéfe. Jasně, šéfe. Dostava povinna být už v magazině. Moji lidé załadují pudła na ciężarówki. Vy nemusíte nic... Na ciężarówki? Jeszcze. Bardzo cię polubiłem, Mario. Dzięki. Oli ma dość noszenia pudeł i przysiągnął. No to my ma takie już dość noszenia beden. Wy musicie tylko zawieźć ciężarówki do kryjówki i potem ochronić nas przed ludźmi Guidiego. To brzmi na dużo łatwiejsze zadanie od noszenia pudeł, uwierz mi. Jasne. Jasne. Nie jeździmy tam. Dziękuję. Chyba ten policaj to miał jakieś tak, że mu nie przyjęli paty. Dobry. Jo, stejně mi musí dát dikitičku, já vím, stejně mě musíte dikitovat, ale jak dlouho nahrávám? 36 minut a co, kde jsme teď? Teď jsme čistě, ne, hledání potíží, part 3 bar, jo, a přestřelka, jo, to bude za chvilku. Jo, takže to dohraju asi do té přestřelky, tam to utnu, protože tam je, jak si můžete povšimnout, jak si radšte povšimnout, tak tam máte zase rozvětvení, jo, podle toho, co budeme potom dělat, tak se nám zase větví příběh, jestli se budeme zase honit s policií nebo s gangstrama. A je to každý jiný, takže to možná potom ukážu ještě do videí, jako jak se to liší. My vlastně musíme buď pronásledovat nákladňák, nebo ujíždět policii. Takže to je zase takový milý jako rozvětvení příběhu. Ne sice nějaký extra, že jo, že by se nám větvil příběh jako butterfly efektu, ale nikdo nevidí nic. Ale tady ještě do toho save gameu přijedeme a možná si dáme i ukázku, kdo ví. Počkej, co? Aha, jo, ono to, pardon, já jsem byl moc předvídavý, čekal jsem, že to je přístav a on to není přístav, ne, nejezdí mi tam. Viděl jsem tě na tom radaru, já tě viděl. Já už jsem čekal, že jedu do přístavu, já jsem zapomněl, že tohle není, my jsme v přístavu, to je jenom tady v těch skladech, že jo, přilehlých. No, teď co uděláte, zkuste něco. Kdyby se to mělo uložit a ještě než by měl být rozhovor, teda to by bylo fakt lepší. Dobrou, ale těžkou krabici tam vzal do svých vlastních rukou. To vidíte, ještě jak to nosí to ten prasopes. Zajímavý způsob jako nošení tu nový krabice. Počkej, uložilo se to už, hledání potíží přestřelka, ještě furt se to neuložilo. Chyba máme towarzystwo. Chyba, velká chyba. Čemu jsou tak třešně? Hej, co to za jedni? K čemu jsou tu třešně? To je zase nějaký nový ksicht, ne, tamhle to v tom taxikářském vohozu. Je to cholera. Hra byla uložena, a tak tady se teprve hra uložila. OK, ale to si dáme zase v příštím partu, dobří lidé. Doufám, že se vám líbilo, hledání
přestřelka, jo, 16, to sedí, tohleto, to je poslední save, no a já myslím, že v příštím partu bychom mohli teoreticky dokončit jako čtvrtý díl Pauli Stories. Uvidíme, jak se vyvíje, tak snad to nebudu dávat, to už bych asi udělal jeden delší part, než abych to rozsekával ještě na dva, třeba 15-minutový part, to by byla blbost. Ale uvidíme, myslím, že příště dáme jako do konce čtvrtýho partu Pauli Stories, čtvrtýho dílu, ne, teda videopartu, ale vy mi rozumíte určitě. A ano, pokud se vám tento part líbil, tak určitě ohodnoťte lajkem, dejte nějaký hezký koment, případně mi můžete přispět v donatech. A co bych dodal, může mě ještě jako sdílet na nebo kouknout na moji facebookovou stránku, sdílet mě mezi kámošema. A prozatím papa, dobrou noc a pozdravujte makaroni. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.